Já jsem jako první vybral otázku, abych ji měl za sebou. Pane Davide, proč nevystoupíte z ČSSD? Máte možnost ovlivnit ČSSD, co dělají ve vládě, zejména Zaorálek, Sobotka a tak dále. Já jsem vstoupil do sociální demokracie před 22 lety, když byl Miloš Zeman předsedou pražské sociální demokracie, protože to vypadalo, že se věci budou posunovat náležitým směrem. A já musím říct, že samozřejmě všichni, kteří jsme v nějaké takové organizaci, si zažijeme dost všelijakých frustrací, že to nebyl úplně ztracený čas a že zejména zpočátku probíhaly v ústředním výboru, byl jsem členem asi 16 let, velmi zajímavé diskuze a výměna názorů. Zkrátím to dnes, když se zúčastníte nějaké schůze, tak nepoznáte, jaké strany to je schůze, protože se tam hlavně jedná o tom, kdo bude umístěn na kandidátce, na jaké místo a s jakou funkcí se pro koho počítá. Takže jako o věcných problémech se nehovoří. Jestli jako mohu něco ovlivnit, já mohu říci, že když jsem požádal o slyšení, hovořil jsem s předsedou Sobotkou, s ministrem zdravotnictví současným a tak dále, neodmítli mě a já jsem přinesl nějaké návrhy a jako neříkám, prostě nejsem nepostradatelný, takže to nějak vyšumělo vždycky. Já jsem členem vědecké rady Ministerstva práce a sociálních věcí, byl jsem jmenován v době úřednické vlády, v době vlád ODS jsem byl konzultován, ne insultován, ale konzultován, jako. A za poslední vlády se mě nikdo na nic neptá. Je možné, že duševně nemocní už přestali mít sociální problémy. Takže já mám se sociální demokracií takový korektní vztah. Já neovlivňuji sociální demokracii, sociální demokracie neovlivňuje mě. Proč bych právě já měl být výjimkou? Další otázka. Můžete nám poradit nějaké účinné metody, jak se bránit manipulacím, případně doporučit literaturu? Já mám jednoduchou odpověď. Vždy, když slyšíme nějaké tvrzení, musíme si uvědomit, že to je tvrzení tedy, tak si musíme položit otázku, o co se to tvrzení opírá. Tak už jenom tou otázkou vlastně provádíme takovou revizi toho, co je nám předkládáno, která nemusí dopadnout dobře. A není to vůbec jednoduchá rada, je to složitá rada, jinou nemám prostě. Druhá otázka, jak se dá vysvětlit, když někdo někomu řekne, Babiš je komouš oligarchický. No, to je, nevím, jak na to mám odpovědět, je to mimo kontext mého oboru. Protože my se zabýváme duševními poruchami a ne normální hloupostí. Mohl by existovat web, který by porovnával pravdivost jednotlivých internetových stránek, snad sociální sítě a tak dále. Vzniklo něco jako hitparáda. Já si myslím, že by takový web mohl vzniknout, ale asi by nebyl věrohodný, protože jsou problémy s kritérii. Takže to je otázka. Jaký je váš názor na Tomáše Halíka? Mají po něm být pojmenovány školy? No, když jsem v roce 82 odešel z protialkoholního oddělení, kde jsem pracoval jako lékař, tak on tam po mně nastoupil jako psycholog a přesto jsem se s ním nikdy nesetkal a nějak jsem si neudělal čas na to, abych hloubal nad jeho publikacemi a poslouchal ho. No a jestli se mají po něm pojmenovat školy, já myslím, že ano, protože
aspoň budeme o té škole něco vědět, že? Podle názvu. Názor na prezidenta Zemana, no, to je složitý. Prezident Zeman je liberál, nepochybně, ale dnes jako zaplať pán Bůh za něj. Teď jsem četl v Respektu pod jeho karikaturou, čeho se bojí Miloš Zeman, a dozvěděl jsem se, že pražské kavárny. Ano, tak já myslím, že Miloš Zeman se také ničeho bojí, ale pražská kavárna to určitě nebude, neboť asi jeho problémy budou hlavně subjektivně v jeho nemocech. A co soudím o kultu pražské kavárny Václava Havla? No, pražská kavárna je nadávka samozřejmě. Jsou to lidé, kteří jsou indoktrinováni filozofickými názory určitými, které do něj jim vtloukali do hlavy na různých školách. Všímají si jednotlivce, ignorují společnost, nebo dokonce vítají její rozklad. Podporují tedy něco, čemu se říká svobodná vůle, a často je to spíš svobodná zvůle. Od otázky, zbýval jsem čtenářem textu váženého kolegy, vašeho profesora Hešla, i nadále ho respektuji, vážím si ho a tak dále, a jaké jsou vaše vztahy. Takže já profesora Hešla respektuji jako vynikajícího psychiatra, a když se někde potkáme, tak oba dobře víme, o čem si nemáme povídat. Jak postupovat ve střetu se zmanipulovaným jedincem, podporovaným a manipulovatelným iluzí? Jo, vždyť tady existuje, kdy člověk v dialogu s blbcem se stává také blbcem. Nevím, tady bych měl pochybnost o té tezi. Nevím, nakolik je blbost nakažlivá, já bych se zaměřoval na posilování imunity. A to je šíření pravdivých informací, na tom pracujeme. Kdy pozvete doktora Koukolíka? Já nevím, jestli to je otázka na mě. Já se s ním trochu znám, velice si ho vážím, pravidelně si kupuji jeho knihy, nestíhám je číst, každému je doporučuji. Také videa jeho jsou vynikající. Každý ať ho pozve do své hlavy, určitě to není ztráta času. Velmi doporučuji. Zda a kdy začne Nová republika s politickou činností? No, já myslím, že šíření jaksi informací, které jsou potlačovány jinde, je politickou činností. Řada lidí, když se hovoří o politické činnosti, tak si klade otázku, jak dostat 200 000 lidí na Václavák. Já si myslím, že důležitější je, aby lidé nejenom na Václaváku byli informováni, aby si udělali jasno o tom, co mají požadovat, až bude příležitost zase něco požadovat, a ona bude. Václavák přijde a jde o to, aby lidé zase nevěřili tomu, kdo bude tedy někým vystrčen na balkon, aby tam řečnil. A my jsme tedy politická iniciativa, to se samozřejmě může změnit, musí se to odpracovat. Já věřím tomu, že taková práce má smysl, můžete pomoci, mnoho lidí mě posílá různé odkazy na různé zajímavé informace. Nesmíte se urazit, když třeba jich nevyužijeme, a budeme vděční, když nám je budete posílat. Budeme chtít vybudovat odborné zázemí. Všichni víme, jak je to těžké. Já vám děkuju za vaše otázky.